Do kin právě míří snímek Gump, pes, který naučil lidi žít. Příběh o psí lásce, zdolávání překážek a naději, který jistě potěší celou rodinu. Sfilmován byl podle stejnomenné knihy, kterou napsal Filip Rožek a které se prodalo přes 100 000 výtisků. Zrežíroval ho a natočil režisér F.A. Brabec. Ve filmu si zahrálo spoustu hvězd, třeba Boleslav Polívka, Eva Holubová, Ivana Chilková a také manželé Richard Krajčo a Karin Krajčo-Babinská. No a právě s Richardem jsme teď v živém spojení. Tak krásné dobré ráno. Dobré ráno přeju. Richarde, já se rovnou zeptám vlastně na samotný film. Jaké bylo natáčení se čtyřnohými kolegy? No, já jsem se toho trošku bál, protože to byli kolegové, kteří nejsou herečtí, nebyli to herečtí pejsci, většinou to byli pejsci z útulku a každý režisér vám řekne, že nejhorší natáčení je s dětmi a s pejsky, ale já musím říct, že to bylo hrozně fajn a že hlavně ti hlavní herci to zvládli bezvadně a já si myslím, že se lidi mají na co těšit, že to bude hrozně fajn. Koukám, že máte sebou pejska. Muselo se něco opakovat třeba kvůli zvířátkům? No, muselo se opakovat pořád dokola, ale zase na druhou stranu nás některé situace překvapily, jak hezky to vlastně ti pejsci udělali, protože vlastně tam nikdy nevíte, co se stane, když je to takhle, jakoby, že ti pejsci neposlouchají na ten příkaz jako režiséra. Tak často to mělo takové jako je volné natáčení. Já musím říct, že jsem F.A. Brabce hrozně obdivoval, ale protože je to neuvěřitelný mistr kamery, tak jsem věděl, že ty záběry prostě budou krásné a myslím, že my všichni herci jsme na to byli připraveni, že tomu dáme takovou jako svobodu a počkáme vlastně, co z toho vypadne. A když jsem to potom viděl, aspoň část toho filmu, tak jsem se potvrdil v tom, že ta cesta byla správná. Richarde, vy jste vlastně s manželkou Karin poprvé stáli společně před kamerou. Tak jaké to bylo? No, nebylo to poprvé, musím vás popravit, už to bylo podruhé. Jednou to bylo v takové detektivní sérii, kde jsme se taky potkali. Tehdy to bylo poprvé a teď to bylo naposled, protože F.A. Brabec se zná s Karin ze školy, ale oba dva se znají jako režiséři, takže ji poprosil, jestli by se tam neobjevila. A Karin to teda vzala právě proto, že vlastně jsou to kamarádi, ale říkala, že už před tu kameru chodit nebude, že to opravdu není jako její šálek kávy, takže to je taková její poslední epizodka před kamerou. Od filmu ale pojďme k vašemu osobnímu životu. Mě by hrozně zajímal váš vztah s Karlem Gottem. Já jsem mluvil s jeho manažerem. On mi říkal, že jste se neměli vždycky úplně přímo v lásce. Prý jste si občas posílali i kousavé SMSky, třeba že Karel Gott vyprodal celou halu. A mě by zajímalo, jak se vlastně stalo to, že jste mu napsali jeho dvě poslední písničky a spolupracoval jste s ním. No tak prostě osud vám to někdy takhle připraví. Já jsem teďka právě s Ivankou četl, nebo už dřív, kapitolu, kterou tomu Karel věnuje ve své knížce. My jsme se tu poslední dobu tomu i vlastně zasmáli s Karlem, když jsme si vysvětlovali všechny naše eskapády. No a o to vlastně je ten osud potom krásnější, že vám připraví něco, s čím vůbec nepočítáte. A možná, nebo aspoň pro mě, to zároveň byly jedny z nejkrásnějších okamžiků v té hudební branži. Tak to prostě někdy chodí a máte pravdu, ale nebyly to SMSky, byly to telegramy. Může to být konkrétní třeba, co vám přišlo od mistra? Co mi přišlo? No, vy jste zmiňoval zrovna takovou situaci, že my jsme hráli v Pardubicích v takovém kulturním zařízení, které se jmenuje Ideon, kam se vleze zhruba 2500 diváků. A Karel ten samý den hrál v Ostravě v Čes Aréně, kam se vleze zhruba 12500 diváků. A tu si, že jsem přišel do šatny a tam mě čekal telegram, že mě z velké vyprodané ostravské haly zdraví Karel Gott do toho malého pardubického klubíku. Já musím říct, že jsem ani nevěděl, že mi to poslal. Ale když jsme potom spolu trávili ten čas, vlastně, tak jsem to nevydržel a na jednom koncertě, na který mě pozval jako svého hosta,
do Malostranské besedy, jsem se ho zeptal, jestli to je vůbec pravda. Jestli je pravda, že ty telegramy, které mi občas přišly, psal on. Tak se vlastně tak potutelně usmál, pokýval hlavou. No a no, tak jsme si potom tak jako rozebírali, že prostě mi občas potřeboval říct něco důležitého a jinak než telegramem to vlastně nešlo. No a zůstaneme u hudby. Vlastně vy jste během pandemie nemohl pořádat Krištof Kempy. Mě vždycky zajímalo, jak ta myšlenka vůbec vznikla a kdy nás čeká ten nejbližší Krištof Kemp. Vznikla tak, že jsme si projezdili mnoho festivalů za mnoho let a říkali jsme si, že bychom chtěli k těm festivalům začít přistupovat trošku jinak, mít trošku pevnější vazbu s těma fanouškama a nabídnout jim fanouškovský festival. A to se vlastně stalo, i když jsme šli do takového rizika, protože jsme opravdu odmítli hrát na jiných festivalech a postavili jsme to na tom, že tu sezónu to zkusíme udělat takto. A v podstatě s našimi fanouškama strávíme 3 dny. Od pátku večera, kdy je takzvaná jako předpárty, až do neděle v poledne, kdy se spolu rozloučíme a veškerý ten čas budeme vlastně věnovat fanouškům. A to se stalo, oni přijedou vždycky už v pátek, my je přivítáme v tom ubytovacím kempu, tam s nima strávíme v podstatě noc, protože máme po ruce Španělky a hrajeme třeba do 2, do 3, do 4 rána, pak se odebereme do stanu, my tam máme takové místečko, kde spíme, takže vlastně tam jsme v podstatě s těma fanouškama. No a od soboty, od rána je pro ně připravený program v tom areálu a my s nima v podstatě vaříme, nebo hrajeme v kapele, sportujeme, prostě jsme jim hrozně nablízko, máme pro ně připravené nejrůznější aktivity, hlavně taky pro děti, takže ty rodiče, v podstatě ty děti můžou vypustit a oni ví, že kdyby se už to stalo, takže už nás, malinko tlačí čas. Moc vám děkujeme, že vy jste si ten svůj čas našel a že se s námi mluvil, Richarde. Děkujeme. Dobře, tak jo, tak se mějte hezky a příští rok na kempech, jestli nám to situace dovolí.